Ahoj, vítejte u dalšího Amigos podcastu, je tady Sonu Matez. Ahoj. Ahoj. Čau. A mě říká Ríša. Dneska chceme vykopnout tohleto video něčím hodně, hodně pozitivním, a to tím, na co se těšíme v roce 2020, protože až všichni doufáme, bude stejně zajímavý, anebo možná zajímavější, než byl rok 2019. Bez dalších odkladů, Láďo, řekni nám, na co se nejvíc těšíš, vypíkni z toho jednu jedinou věc a řekni nám proč. Takhle, letos ve 2020 se těším z herního hlediska prostě na tři takové moje osobní singleplayerové pecky, na takový tři herní kotvy, který prostě budu hrát, ať se stane prostě cokoliv, ať už prostě, já nevím. No, rád bych vypíchnul slovo herní kotva. Jo. Ještě nikdy neslyšel, je to úplně skvělý, děkuji. Já to zavádím ve 2020, je to. Boží. Slyšel to první. Možná to jako první vysvětlit, ten pojem, ta herní kotva. No, to je prostě takový herní titul, který prostě budu hrát, ať už prostě zamrzne peklo, ty vole, nebo bude třetí, nebo tak. A myslíš, že pojedeme server, když bude třetí světová. Je to Cyberpunk 2077, to si prostě musím zahrát, ať se děje, co se děje. Jsem teďka někde prostě v půlce upgradeu svého počítače, aby to vůbec jako, aby mi to běhalo nějak jako fakt jako hezky, protože se na to hodně těším. Pak Resident Evil 3, který mě překvapil tím, že vyjde takhle jako brzo, ještě letos, to se asi pořídím na PSko. A potom husíku, že mám z toho jenom, když to řeknu nahlas, Last of Us 2. To je prostě, to jsou prostě nutnosti must play letos a asi nejvíc, úplně nejvíc ze všeho se těším na to, na Last of Us. Víc než na Cyberpunk? Jo, jasně. Pardon, řekně. Cyberpunk? Samozřejmě. Je pravda, že Láďa už vyhodnil tolikrát nad Last of Us, podobně jako ty nad Warcraftem. Já jsem to hrál nedávno znova. Není to tak třeba po pátý, že jo, ale jako je to po hodně dlouhý době. A já jsem prostě si to vychutnával, prostě hudba, příběh znova prostě. A prostě na mě to působí, já z toho prostě tu husí kůži mám, já se jako v tom nechám se tím jako nějak vést tím příběhem a nechám se tím pohltit a bojí mě to po každý prostě. Tak pará, v tom případě jasný, proč dvojka je tvoje number one. Dvojka bude super, těším se na to. Okay. Tak jo, máte si, pověst nám něco hezkýho. Tak já jsem samozřejmě taky zvědavý na Cyberpunk, protože to asi jako všichni teď už asi, už dneska by se dalo říct i legendární konference na E3 a božský kínu, který se stal opět internetovým, jak to říct, Hrdinou, tak, děkuju. A takže to je první věc, samozřejmě, jak to už se těším, tak, ale nicméně, jak jsi říkal, že už jako upgradeuješ počítač, tak já jsem teda jako taky začal, už mám nový zdroj. Ještě čas. Takže za mě, ať si jako opravdu daj záležet, ať to neuspěchaj, ať to fakt vymazlej tu hru, ať mám čas teda jako upgradeovat. A něco neuspěchat, skoro bych řekl alfa omega. Tak. Jako u vývojářů, díky, že jsi to řekl. Nicméně, přiznám se, že tady i jako nemalou roli hraje ten můj jako subjektivní fakt, že nemám teďka asi počítač, na který bych to hrál, takže potřebuju trochu ještě času, takže dejte si záležet, neuspěchejte to, klid. Další hra, která mě zaujala, tak je, která měla přijít letos, tak je Bleeding Edge, což by mělo být v podstatě Overwatch, ale beze zbraní a jenom se tam všichni budou mlátit, což mi jako v koncept přijde hrozně zajímavý. Možná to bude úplná a naprostá blbost, ale tím, že by to mělo být vlastně v Game Passu, tak věřím tomu, že to aspoň třeba jako zkusíme. Než uděláme finální verdikt. No, vědavé, jako vývojáři se hodně, když jsem koukal na ty rozhovory, tak jako vždycky, když někdo zavedl řeč na to, nebo když je dával někdo do stejné věty jako Overwatch, tak se tomu jako docela bránili, ale jako my jako herní veřejnost prostě se tomu srovnání prostě asi nějak neumráníme, no. Než nás přesvědčí o něčem jiném, tak do té doby to pro nás bude Overwatch bez zbraní. Takže tak. A poslední věc, to je spíš takový zbožní přání, protože nic oznámení není, tak je, aby konečně, prosím, bože, aby udělali něco s Magic the Gathering Arenou, což je relativně pořád novej herní klient pro hraní karetní hry Magic the Gathering, až na to, že za posledních 11 měsíců tam bylo zhruba asi jeden update. A v podstatě to bylo jenom jako, že tam dali nějakou předpotopní verzi nějakého socialu, jakože už tam konečně nějaký jako předpotopní friends list, který taky úplně nefunguje zatím,
ale po 11 měsících to funguje, tak díky bohu aspoň za to. Jo. A když otázka, co ty? OK, tak prosím vás, u mě to je v celku jasný, i když vypíchnu to hlavní, něco, co byste asi nečekali. Já mám pár her, na kterých se hodně těším. Jeden z nich je Watch Dogs Legion, protože já byl vždycky tak nějak nakloněný Watch Dogsu. Jednička byla, dvojka byla, ty vole, hlavně s kámošem, docela fajn. A ta trojka vypadá, že to jakoby dotáhnou konečně. Takže na to se těším z toho důvodu. Logicky na Half-Life Alyx, jakožto fanoušek VR, očekávám, že budou breakovat break new ground, že se to trochu jako rozjedou a bude to zase něčím jiným a ano, že to bude trochu revoluční. Těším se na System Shock, a to protože v době, kdy vyšel, tak jsem ho nestih, ani snad nemohl stihnout, protože v tu dobu jsem snad ani jako nejenom nebyl, ale i kdybych byl, tak jsem asi neměl anglicky. Musím se přidat k Cyberpunku samozřejmě, protože CD Projekt Red, jako někdo, kdo udělal Večera, tak od nich od týdne už prostě musím všecko. Ale nejvíc, na co těším z tohohle všeho, i víc než Cyberpunk, je Dying Light 2. Jo. A to z toho důvodu, že Dying Light 1 pro mě byla byl ohromný překvapení. A ta hra mi zahrála do noty, podobně jako, bych řekl, Last of Us Láďovi. Na všech aspektech mý bytosti to bylo prostě ono. Atmosféra, crafting systém, bojový záležitosti, příběh moc ne, OK, ale to nevadilo. Všecko na tom bylo famózní a ač je to hra relativně krátká a lineární, tak se v ní utopil neskutečných 150 hodin. Na Witcher 3 jsem utopil 170 zatím. Tady si uvidíte, jak moc mě ta hra bavila. Tudíž Dying Light 2, i když mě z prvotních trailerů úplně nesedí takový to urbanistický zasazení, trochu mi tam chybí ty slamy a tak dále, ale doufám, že tam bude, tak z toho důvodu Dying Light 2 je pro mě naprostá jako topka. Dying Light je taky částečně bych tomu, možná to nekoupím letos, nebo možná se k tomu nedostanu letos, ale rozhodně to mám jako tak jako v té druhé vlně, protože tu jedničku jsem na tu směr hrozně jakoby naočkoval ty. Hrozně jakoby už jsem byl hrozně jako nalomený, že bych se do toho mohl pustit, no měl pustit. Pak oznámili dvojku, říkám si dobře, jak už to nechám bejt a prostě počkám si, až vydají tu dvojku. A všechno, co okolo toho sleduju, tak prostě. Takže jsi to ještě nehrál? Ne, ale už to nechám být, já už se pustím rovnou do té dvojky. A ta jednička je furt dobrá, furt by tě to mohlo. Dobře, počkám. Já to s tebou klidně rozjedu. Umírím. Já už až se časově už mi to nevíde, ale budu se těšit na to. Škoda, ale když jsem tě na to, nevím k čemu to je, když někoho na něco dostaneš, on to pak stejně, ale asi dobrý, dobrá práce, když ho děkuju. No a teďka ještě bychom chtěli ke konci sjet dva. Nebo tři trailery na hry, které úplně nebyly v hledáčku původně, ale které jsou pro nás každá z trochu jiného důvodu dost zajímavý. Jedna z těch her byla v hledáčku, mluvil jsem s ní konce o ní v minulém videu, ale nechtěl jsem se jenom opakovat, takže jsem o ní nechtěl mluvit znova. A před minulém videu. No, my to jako zahrneme do těch trailerů jakoby za leden, takže jako... Protože aby to vychází teď. Aby to vycházelo takhle. Se to sešlo. A to nám vyjde teďka, Ríšo, takže asi můžeme se pustit do prvního traileru. Asi těch 6 hodin vydržíme už, ne? Nějakého my se podíváme, že 16.4., ale to bude později, nebojte. Tohle vychází. A konkrétně teď, jestli můžu rovnou jakoby na publikum, máte-li ohledně té hry, která se vám teď objeví, ne? Nějaký vlastní zkušenosti nebo názory, chceme znát. Protože tohle je pro nás dost zásadní. Srdcová záležitost a všichni z vás, kdo v tu dobu byli, řekněme tomu, v podobném věku a měli to štěstí se k tomuhle dostat, tak určitě budete souhlasit, že jestli ten remaster je dobrý. A... Já se vám musím přiznat, že já jsem dokonce dvojku nehrál. Já jsem hrál jenom jedničku, protože na dvojku jsem neměl, dvojka byla taky to klasický, taky ty hry, co tě minuli, protože jsem na ně neměl dost silný počítač a ve chvíli, kdy jsem jako už měl, tak najednou už prostě ty hry nebyly, prostě ta zpětná kompatibilita byla horší a tak dále, takže tahle hra mě vlastně jako v tom, jakože tehdy mě prostě minula, přestože Commando z jedničku jsem miloval a dvojku jsem četl nadšeně recenze a koukal trailery a tohle z toho a pak najednou boom ho a prostě no a smula. Tak vidíš ty a jako ostatní můžou mít od 24. ledna šanci prostě to zkusit jako to osnáct. No.
Takže já se na to hrozně těším, udělal mi to fakt radost, že tady ten remaster vychází. Dvojku jsem dohrál, byl jsem z toho strašně jako nadšený a to mi bylo prostě já nevím kolik. Tak nebo 12, 10, no, tak nějak. Super, super. Čekal no. Zahrutila. Další věc. Pardon. tohle je hra, kterou hraju zhruba od 25. prosince. A to jenom proto, že na chalupě, kde jsem Vánoce slavil s rodiči, tak máme tak pomalej internet, že jsem to reálně prostě 14 hodin stahoval. Já ti jsem znal takový odskou v minulosti. Stahoval to jako za starých časů. Přesně tak, bylo to stahování jako za starých časů. Přes noc. Tak se stáhnout, když dát něco jiného, nebo přes noc. To nejde, tam to připojení je takový, že já jsem dokonce ani jako nemohl moc toho přes noc, ale protože jsem to pustil přes noc. Máš tak celou minutu, jsem abys sám řekl Je to skvělý, je to ten, udělali to fakt s citem, ten tady design, jak můžete vidět tady na videu, není to, že by to komplet celý předělali, ale jenom to tak jako polish, tak jako vylepšili. Tebe to mrzí. Já jsem čekal, že to bude radikálnější ten remake, jako, že to bude víc od podlahy. Teďka tady to je jenom prostě jako... Hele, ono se to nezdá, ale ono to je fakt jako předělaný... Ono, když tu hru moc neznáš, tak ti to přijde skoro to samý, ale pro mě, který jsem s tím kdysi dávno strávil, já bych řekl, přes 1000 hodin, když to bylo vlastně ještě jako horká novinka, Warcraft 3 a pak Frozen Throne, tak já tam těch změn vidím opravdu hodně. Takže fakt jo. to je, a právě mně se to hrozně líbí, že ten vlastně remaster je udělaný s citem, že to prostě nevzali, jakože OK, máme tady nějaký jádro té hry a teďka to prostě narveme do novýho engineu, do nový grafiky, do nového všeho. Ne, oni to prostě fakt vzali a jenom to poladili, jenom to tak jako tady opravili něco, tady to prostě jakože trošičku vyčistili, tady prostě zlepšili ty textury třeba. Souhlasím, že ty lepší to prostě taky preferuju. A upřímně, to je ten pravý remaster, že jo? Protože to, co ty vlastně popisuješ, tak už není remaster, ale to je jako reálně remake, že jo? To je v podstatě jako už je jako jiná hra. Tohle je opravdu pocitově, je to ta samá hra, jenom vlastně s novou grafikou, což je vlastně to, co jsme, když teda budu mluvit teďka za fanoušky téhle hry, tak to je to, co já jsem teda minimálně chtěl. Ještě se zeptám, a to je důležitá věc, já asi ne, ale když já něco řeknu a ty mi řekni, jestli tam bude nebo ne. Mm-hmm. Zase práce. Nevím, doufám. Nikdo neví. Bylo by to super. Doufáme. Bylo by to fajn, kdyby samozřejmě udělali zase českou lokalizaci plně, ale... To byla tak na půl. Ale na druhou stranu, ta doba už se posunula a přece jenom ten kompletní předobování hry prostě není levná záležitost. Ale kdyby tam šlo lípnout to starý, já bych to nechtěl ani nově. Jako... Já bych chtěl tu původní. Hele, já zase nejsem jistý, jak to funguje jako s autorskýma práva v tomhle případě a podobně, ale samozřejmě, kdyby to tam bylo, nějaký, tak by to bylo úplně... Nějaký modeřičky jako by to tam mohli narvat. Teoreticky by to nejlepší. Já jediný, co doufám je, což jako vlastně měla problém ta původní verze, a to bylo to, že vlastně jak ještě, řekněme, i ty lidi, co dělají tu lokalizaci, neměli úplně zkušenost s hrama, tak oni vlastně měnili komplet i třeba klávesové zkratky. Což dávalo smysl částečně, ale vlastně to je není úplně jako dobrý. Takže já doufám, že to bude, ale že to bude s citem, že seberou všechny ty zkušenosti, které mají a využijou je. Hele, co musím jenom ještě říct, jako ono to podle mě není tak jako nereální, tam dohodit, jako já nevím, já o tom nemám tak detailní informace, jak třeba Mates, ale co se týče toho českého dubbingu, já si nemyslím, že to je úplně jakoby neuskutečnitelný, protože třeba nedávno vyšel remaster Medievalu na PlayStation 4 a to mělo českou lokalizaci, mělo to český dubbing, což je úplně... A ten český dubbing byl jakože i předtím, nebo byl jako nově? Podle mě předtím nebyl. No to je právě ono. Já se právě bojím, že u dubbingu a podobně, což vlastně i důvod, proč se vlastně že předabovávají vlastně filmy, že v podstatě ten dubbing je jako jiný autorský práva, ale do toho bych nerad zabrušoval, bych to nemusel vybrušovat. Ne, jako rozhodně, jenom si myslím, že, jako, že to jde, že prostě ty hry s tím českým dubbingem... Ale všechno jde, ale otázka je, kolik to bude stát peněz a jestli to Blizzardu vyplatí, protože upřímně já si myslím, že Blizzard moc dobře ví, že i když se na tu lokalizaci vykašle, tak to stejně bude prodávat. No jasně, ale tak zase jako Blizzard je... Warcraft je, myslím, že jako Warcraft je u nás i větší než Medieval, takže jako... Rozhodně, to je bez debat. Ale co jsem třeba já myslel, tak vzhledem tomu, že to bude teda na komp, tak o oficiálním dubbingu bych si moc
nedělal nějaký velký prozby, ale myslím si, že nějaký chytrý hlavičky, modovací hlavičky budou schopný vytáhat ty starý MP3, ty starý vavy, no, a normálně to namodovat prostě. Já ti to si myslím, že je jako schudnější, no. To si myslím, že je schudnější varianta. Otázka je, jak se to bude chovat, protože přece jenom ta hra funguje jinak, než fungovala dřív. Teďka je to vlastně všechno komplet navázaný na toho Battle.net klienta a podobně. Otázka je, jestli tam bude... Já vím, ale... Jde jenom o ty zvukový fajly, aby použili ty samý. Zbytek museli udělat úplně znova. Rozhodně nemůžu použít jakoby ten kód, který udělali předtím. To máš pravdu. No, to je bez debat. Ale těžko říct. Je možný, že Battlefield pak uvidí jako cheat nebo hack nebo něco a zruším to. Ale bylo to fajn. Kdyby to tak bylo, tak já budu skákat radostí, protože na to mám vzpomínky jak báze. Já si upřímně nemyslím to, co jsi říkal, jako, že se to jako zabanuje, ale já si upřímně spíš bojím, že ve chvíli, kdy přijde jakýkoliv update, takže ta hra si to přetáhne a opraví se. Leda to nechat, no to nejde nenechat updateovaný si to napětu. Ale to nevadí. Tak, vyberem, chlapi. Tak, poslední věc, trailer. Která vychází v lednu za pár dní, 9. ledna, je poslední věcí je Monster Hunter World Iceborne, což je v podstatě DLC. Ty jsi nám k tomu řekl, že ti strašně mrzí, že na to nemáš čas. Jo, před natáčením jsem klukům říkal, že prostě mě hrozně mrzí, že jsem... No ne, mrzí, jako prostě, jako já jenom z časových důvodů. Že ta hra mě teda. Ta hra mě hrozně láká svým konceptem, jak vypadá, těma mechanismama a všim. Jenom je to další z věcí takových těch her, prostě, o kterých člověk ví, že v nich prostě utopí víc času, než by bylo asi jako vhodný. A to je jedna z nich. Já vím, že bych jí hrozně jakoby... bych jí žral, sral bych v tom prostě z několik stovek hodin. Bohužel prostě si to prostě zakazuju nějak tak vnitřně. Pro velikost. A to je asi jako, že to by mohlo být jako zajímavé, nebo takhle jak, že tady nad tím vlastně, protože tohle je taková jako mantra, kterou ty říkáš hrozně, poměrně často, musím říct. Říkám, no. A mě jakože, to jakože, už jako teďka mě to vlastně jako zarazilo, jakože vlastně jako proč, jakože... Takže jaký je rozdíl mezi tím, jestli se hraju tady nějakou teda jako epickou hru, ve který přesně jakože ztratím, já nevím, 150 hodin svého života, ale prostě užiju se, bude to prostě skvělý, než když si prostě zahraju 15 různých her, ve kterých každý nechám jiného. 10 hodiny. Tohle je třeba... Krát hraní Last of Us třeba. Prosím? Hrál zpětkrát Last of Us. Tohle je něco jiného. To je třeba téma, si myslím, který by utáhlo samostatný jakoby díl našeho Amigos podcastu, než to tady prostě ve dvou minutách nějak shrnout. Ale třeba, myslím si, že tahle hra si zaslouží prostě jí hrát na nějaký delší jako úseky. Last of Us si můžeš zapnout třeba na půl hodiny, doběhnout tamhle, prostě udělat tuhle jednu lokaci. Ale prostě, to není pravda, takhle ty se to díváš to jenom proto, že ty jsi tu hru už si hrál jednou, že už jsi dohrál. A pak ano, pak to máš přesně jako, že si zahraješ půl hodiny nebo takhle. Protože nevíš, jakože, protože ty si přesně řekneš, jakože jo, tady přesně něco se dělo, takže já si to dám od téhle části k téhle části. A vím přesně, jakože, že to bude trvat zhruba půl hodiny třeba. Ne, hele, tohle Monster Hunter je prostě obrovský, v podstatě open world RPGčko, kde máš prostě obrovský lokace. Last of Us je v podstatě koridor, shooter, kde jdeš on rails. Dobře, separátní video, jo, necháme to asi bokem, protože tohle je evidentně na další povídání, ale aspoň máme hned na další. Ale mám reference třeba, to zajímavý. Jenom no, tak mám víc těch menších chvil na to něco hrát, než prostě velký časový úsek. Nech to, okay. Někdy příště. Nebo příště. Ne příště. Jsme na něco narazili, tak jsme neměli otvírat. Tak jo, přátelé, děkujeme vám za pozornost. Doufáme, že některé ty hry, konkrétně teď, co vyjdou v lednu, že si třeba zkusíte, napište nám k tomu, jak se vám to líbilo, co si o to myslíte, případně na co se teda těšíte do roku 2020 a s kým souhlasíte nejvíc se mnou ohledně Dying Light, jestli tamhle Cyberpunk nebo nějaký jiný věci. Takže každopádně nás čeká skvělý rok. Mějte se krásně, užijte si to a uvidíme se u dalšího podcastu. Čau. Mějte se. Čau. Ahoj.